Just a few things to share with you this afternoon quickly. Je tady pár věcí, s kterými bych se s vámi ráda podělila tohleto odpoledne. And I'm going to start off with one of the things that I mentioned the most yesterday. A chci začít s pár věcmi, kterými jsem začala včera odpoledne. And it's in a question form. You don't have to answer it out loud, but just answer this to yourself. Je to odpověď, kterou po vás chci, a nemusíte odpovídat na hlas, jenom si odpovědět sami pro sebe. Well, really two questions. Ve skutečnosti jsou to dvě otázky. The first one is, do you have a dream? První je, máte svůj sen? A dream that motivates you. Sen, který vás motivuje. And do you believe this business will get you that dream? A věříte tomu, že tento biznis vám ten sen docílí? Because those are the two most important things you have to have and to feel before you know how to build a business. Protože tohle je přesně to, co potřebujete vědět předtím, než vůbec víte, jak tento biznis dělat. And it's important je důležité to be motivated by the dream. Být motivován svým snem. So if you can answer those questions, pokud jste schopni odpovědět na tyto otázky, then the rest is just routine learning how to build a business. Tak ten zbytek je pouhá rutina k tomu, abyste vybudovali tento biznis. And we usually do seminars on teaching people how to dream. Většinou máme semináře na to, jenom jak učit lidi, jak vlastně snít. Which we won't have time to do today. Bohužel nebudeme mít čas na tohle dneska. But if for some reason you're having trouble establishing what your dream is, ale v případě, že byste měli problém se svými sny, then you should get counseling with your upline and with your direct. V tom případě byste si měli domluvit counseling se svým uplinem nebo direktem. Then the next thing is, are you willing to do whatever it takes? Další věc je, jste ochotní proto dělat cokoliv, co je třeba. Just like I told last night that Pavlina is here with her 11-day-old baby. Stejně tak, jako já jsem říkala, že Pavlina je dneska se svým 11letým miminkem. So are you willing to make that commitment? Takže jste ochotní proto udělat cokoliv je třeba. And the more committed you are, the more you focus on this business and the time you spend in it. Čím více jste motivovaní, tím více jste ochotní proto něco udělat. And you have to set the example for the rest of your group. A vy musíte být pro všechny příkladem. So it's important to set a good example. Proto je velmi důležité dávat dobrý příklad. And I just want to tell you at this point, I mentioned this to David and Rick and several others of what a good example you are setting as leaders in the way you dress and in the way you look. Proto bych vám ráda řekla, jak krásné je, když vy sami jste příkladem nejenom co děláte, ale i jak vypadáte, jak se oblíkáte, co máte na sobě. And just what I can see from the general look of the audience yesterday, they were looking good too. A co mohu říct ze včerejška, ze všeobecného pohledu do obecenstva, všichni vypadají opravdu dobře. But that's something we have to continue to work on with our groups, and you have to continue to work with your groups too. A to je přesně, co my potřebujeme dělat, pracovat s těmito lidmi na takových věcech, a to je to samé, co musíte dělat i vy, pracovat na těch samých. Because the way we look and dress, protože to, jak vypadáme a jak se strojíme, portrays our business to other people. To vlastně přináší business na další lidi. They see that first before anything comes out of our mouths. Protože to je to první, co všichni vidí předtím, když vůbec promluvíme. But again, just a couple things that you need to watch that will hurt your commitment level. Ale tady je pár poznámek, který by vám mohly třeba ublížit. Be careful about gossiping. Dejte si strašný pozor na škaredý pomluvy. About upline, downline, distributors, the company. Týká se to uplineu, downlineu, MV company. And if you have any situations, they always go upline. A kdykoliv máte jakoukoliv situaci, vždycky běžte za svým uplinem. You're always positive to your distributors. Vždycky musíte být pozitivní ke svým distributorům. Another important thing to steer away from or not to associate with are negative friends and relatives.
Další věc, který se musíte 100% vyvarovat, jsou negativní přátelé a negativní příbuzní. You may have to just not associate with them for a while. Možná, že s nima nebudete chvíli v přátelství nebo v kontaktu vůbec. And depending on their attitude, maybe for a long while. A podle jejich nálady, možná to bude trošku delší čas. But the most important thing I'm trying to tell you is to keep your attention focused on this business and on your dreams and goals, and then you will achieve them. Ale co je skutečně potřeba dělat, je soustředit se plně na tento biznis a nesoustředit se na ty negativní věci. Všechno směřovat k biznisu. And build up a little barrier or shield against all the negative diversions that can distract you from building your business. Vybudujte si okolo sebe takovou malou bariéru proti těm negativním vlivům zvenčí, abyste mohli budovat pevně svůj biznis. Because you can build this business as big as you want to. Protože vy si můžete vybudovat takový biznis, jak velký vy sami chcete. The only limits are the limits of how big can you dream. Jediný limity, který tady jsou limity, které jsou ve vás, ve vašich snech. So how big can you dream? Takže jak obrovsky dokážete snít? So we all have goals that we work on continually. Takže všichni máme sny, na kterých stále pracujeme. And that's what you have just started here, and that's what's exciting. A to je přesně to, s čím začínáte vy tady dneska, a to je to nádherný. We see great things for you people here. Vidíme krásné věci, které vás tady čekají pro vás, pro všechny. And we know you can do it. A my víme, že vy to dokážete. So thank you. Takže děkuji. Great. You're it. I've got a question that is, what are your goals and dreams? Mám otázku, a jaký jsou vaše sny a cíle? And I don't think I've ever really asked that question to many of you here, so I would like to know what are some of the things that you people here are looking for out of the business. A já si nepamatuju, jestli jsem se některých z vás na tuhle otázku ptal, takže se vás zeptám teďka. Co jsou ty věci, které vy očekáváte od tohohle biznesu? How many of you people are looking for freedom out of the business? That's one of the top Kdo z things that you vás want. má na prvním místě svobodu, že by chtěl dosáhnout z biznesu? Okay, now tell me what freedom means. Tak mi teďka vysvětlete, co to je svoboda. How much does a house cost? Just a Kolik stojí dům? So $50,000 would be a good basic house. Takže i za $50,000 za 1,5 milionu by se dal koupit nějaký domeček někde. How many people live in an apartment? Kdo z vás bydlí v bytě? Kdo má byt? So a house would be a big deal. Takže třeba dům, to by bylo něco velkého pro vás. How much different do you think your dreams are than any other people's dreams around the world? Jaký si myslíte, že jsou rozdíly mezi snama, který máte vy a který mají lidi třeba v jiných státech nebo jinak po celém světě? None. They're the same. Jsou úplně stejný. This afternoon's leadership meeting we will cover some of the same topics that we cover at the regular seminar and rally. Dneska je leadership, ale přesto budeme opakovat některé věci, které jsme probírali včera na semináři. But I will tell you some words and phrases that will be more detailed and more in depth than a regular seminar. Já vám řeknu ale nějaký fráze a detaily, které půjdou víc do hloubky, než jak to bylo na semináři. At a leadership meeting, we try to cover topics that are specifically important to you to develop your business and become a better leader. Když máme leadership, tak se zabýváme hlavně věcma, které vám pomůžou k tomu, aby se z vás stali lídři. Now, one of the first things, and the reason I ask you this question about your dreams and your goals, is the most critical part of why you build the business. Je důvod, proč se vás ptám na to, jaký jsou vaše sny, je to, protože je to absolutně nejdůležitější část našeho biznesu. And we constantly look for a new phrase or a new word to help you understand an idea that you're having trouble with. My pořád hledáme nový fráze a nový způsob, jak vám říct, abyste našli ten nápad nebo tu věc, kterou hledáte. Do you remember yesterday I said that you talk in words and you think in pictures? Pamatujete si včera, jak jsem říkal, že my mluvíme ve slovech, ale chápeme v obrázcích? Well, when I say you think in pictures, what I mean is that you understand in pictures.
Když říkám, že přemýšlíme o obrázcích, no, tak tím myslím, že chápete, rozumíte ve obrázcích. And every time that you go to a meeting or listen to a speaker, you're going to hear the same topic, but maybe a different way he explains it. Vždycky, až uslyšíte někde nějakého speakera, tak on bude mluvit o stejných věcech, ale jenom trošičku jinak. And you would think after 24 years of being in the business that we could not go to a seminar and learn something new. Byste si mohli říct, že po 24 letech v biznise už nejsme schopní někam na seminář jít a něco nového se naučit. But in the past year, I've heard two of the best phrases and for me to understand a concept that I've ever heard. Ale třeba za poslední rok jsem slyšel dvě vynikající fráze, které mě pomohly rozumět něčemu. Byly to nejlepší fráze, jaký jsem kdy na tohle téma slyšel. And last year, one of the functions that Dexter has called Go Diamond. A jedna z těch akcí, kterou Dexter dělal, ta se jmenovala Go Diamond. You have to be a silver producer or above to be able to attend the meeting. Musíte být silveři a vejš, abyste si mohli dovolit jít na takový meeting. And last year, one of the phrases that meant a lot to me at the meeting was this. A loni jedna z těch frází, kterou jsem považoval za tak strašně krásnou a důležitou, byla tahle. One of the diamonds asked this question to a group of emeralds. Jeden z těch diamantů položil otázku skupině smaragdů. And so this may be a little advanced for you now, but based on the way you're growing, you may be emerald till we get back. Takže možná je to na vás trošku brzy, ale když se podíváme na to, jak vám vaše skupiny rostou, tak některý z vás budou smaragdi, až se příště vrátíme. Okay? The phrase was this. Ta fráze zněla takhle. Are you working your business or are you chasing your dream? Pracujete na svém biznise, anebo se honíte za svým snem? Are you working your business or are you chasing your dream? Pracujete na biznise, nebo honíte svoje sny? I would like for you to change the way you think about the effort you put in your business. Já bych chtěl, abyste přemýšleli jinak o tom, jak investovat svoji snahu do biznisu. Because most people are out at every day doing a job that they call work. Protože většina lidí každý den chodí a dělá nějakou práci. Prostě pracuje. And the word work, is it negative or positive to you? A slovo práce je pro vás pozitivní nebo negativní? It's negative. Okay. Je to negativní. So what happens is when you take the word work and apply it to the Amway business, it has a negative subconscious meaning. Takže když vezmete slovo práce a spojíte to s Amway biznisem, tak to má negativní vliv na vaše podvědomí. So what I want you to consider that you're putting in the business is effort. Takže bych chtěl, abyste se naprogramovali, že to, co vkládáte do biznisu, to je snaha. So the effort that you're putting in the business is not work. Takže to úsilí, který vy investujete do biznisu, to není práce. How many of you are familiar with algebra and mathematics? Kdo z vás chápe něco z algebry? Matika. Everybody. Okay. Tady. So if you take effort, takže pokud vezmete snahu, something multiplies effort. Něco násobí snahu. And the item that multiplies effort is your dream. A to, co násobí vaši snahu, to je sen. And this equals success. A to se rovná úspěchu. So your dream is what makes your effort effective. Takže váš sen, to je to, co dělá vaše úsilí efektivním. You remember last night I told you that we worked the business for 12 months and had no results? Pamatujete, jak jsem včera povídal, že jsme pracovali v biznise 12 měsíců a nepřineslo to žádný úspěch? That we went through a time period. My jsme měli časový období.
from the time we got started in the business at zero, Od toho momentu, kdy jsme začali v biznise od nuly, 18 months later, we had 5 direct distributors. po 18 měsíců později jsme měli 5 přímých distributorů. And during this last 12-month time period, A za poslední 12 měsíců I had driven 100,000 kilometers. jsem ujezdil 100 000 kilometrů. Is 100,000 kilometers a lot of miles for you over here, a lot of kilometers Je 100 000 kilometrů pro vás tady hodně? in a year? Za rok? In 7 months. Nebo za 7 měsíců? Okay. So I done that in the last 12 months. Takže to jsem já udělal za poslední 12 měsíců. And in my meetings, I did in your numbers at least 25 to 30 meetings per month. A dělal jsem takových 25 až 30 meetingů měsíčně. I went through the next 12 months. Pak jsem prošel další 12 měsíců. I put 100,000 kilometers, Dal jsem další 100 000 kilometrů, 25 to 30 meetings, 25 až 30 meetingů and I had no increase in personal business. a neměl jsem žádný nárůst ve svých osobních skupinách. Now, what is the reason? Jaký byl důvod? The reason was this. Bylo to z tohohle důvodu. From the time that we went from here to here, Od té chvíle, kdy jsme vyšli od naší nuly až k těm 5 direktům, our income went. náš příjem stoupnul. We were able to buy the vehicles. Mohli jsme si koupit auta, We moved into a house. přestěhovali jsme se do domu, Sue Lynn quit work. Sulin přestala chodit do práce, I quit work. já jsem přestal chodit do práce, I had money in my pocket. měl jsem peníze v kapse, We could buy anything we wanted to. mohli jsme si koupit, co jsme chtěli. We cleaned out all of the dreams that we had in 18 months. My jsme během 18 měsíců vyčistili všechny sny, které jsme měli před sebou. We thought we were big thinkers when we were back here. My si mysleli, že jsme velký myslitelé, když jsme začali tady od nuly. But what we found out was that $100,000 a year would buy all of our dreams. Ale zjistili jsme, že 100 000 dolarů ročně to stačí na všechny naše sny. So for the next 12 months, we put as much effort in the business Takže těch dalších 12 měsíců jsme zase investovali stejný úsilí do biznesu and during this time I was working the business. a během té doby jsem opravdu pracoval v biznise. And I was working my business like a job. A začal jsem pracovat ve svém biznise jako v práci. I was not excited, Nebyl jsem zapálený, but I made people think I was excited. ale udělal jsem to tak, aby lidi si mysleli, že jsem zapálený. And at the end of 12 months, I had no progress in my business. A na konci 12 měsíců jsem neměl žádný postup ve svém osobním biznise. Now, some of you in here may say, well, this talk does not pertain to me. A někdo z vás si řekne, tohle se na mě nehodí. But it does, because some of you in the next 12 months are going to make more money than you ever dreamed of in your life. Ale může se vás to týkat, protože někteří z vás budou v příštích 12 měsících vydělávat víc peněz, než jste si kdy mysleli. So what you want to do now is you want to start establishing dreams. Takže co chcete udělat teď, je začnete si připravovat sny And you start on your dreams here. a začnete na svých snech tady, The dole. first one, the Pak second, druhý, třetí, čtvrtý four. a pěkně nahoru až. and as you start making money in the business, A jakmile začnete vydělávat peníze v biznise, you start crossing off those dreams that you want. tak si budete odškrtávat ty sny, které jste chtěli. And if you can continue to have dreams that motivate you, Pokud budete schopní si připravovat sny, které vás budou motivovat, this will multiply the effort you put in the business. tak sny budou násobit úsilí, které vy budete investovat do biznesu. Now, if I go back to this formula, let me explain this. Pokud se vrátím k této rovnici, tak já ještě k tomu vysvětlím trošku. From the time period that we started in the business for the first 18 months, Od té chvíle, kdy jsme začali, až do 18. měsíce, my dream number was 100. tam číslo, který by si mohl přiřadit ke svým snům, byla 100. I was chasing my dream. Honil jsem se za svými sny. When we got and accomplished our dreams, Když jsme dosáhli našich snů, which was car, což bylo auto, house, dům, money, peníze and freedom, a svoboda, we did not have any other
dreams that we wanted. Neměli jsme žádný další sny, který bychom chtěli. We had things that we would like to have. Měli jsme věci, které bychom rádi měli. But those things were called wishes. Ale tomu se říká spíš přání. You will never get your wishes, you will only get your dreams and goals. Nikdy nedosáhnete svých přání. Vždycky dosáhnete pouze svých snů a cílů. In this 12-month time period that we didn't have much results. Během těchto 12 měsíců, kdy jsme neměli žádný moc velký úspěch, My dream quotient went to 10. tak moje sny, hodnota mých snů klesla na 10 ze 100. So the multiplier of my effort was extremely low. Takže násobení mýho úsilí bylo abnormálně malý. So what you have to do to be successful in the business continually Co musíte udělat, abyste měli úspěch v biznise neustále, is to chase your dream. je honit svůj sen. Now, in chasing your dream, you've got to identify what it is that you are out here working for. Co musíte udělat? Zjistit, co to je, co je váš sen a investovat dostatek úsilí, abyste ho dosáhli. So here's what I had to do. Tady je něco, co jsem já musel udělat. One of the things that motivated me to build a business Jedna z těch věcí, které motivovaly mě, abych budoval biznis, was not the money, to nebyly peníze. it was the pen and the recognition. To byl odznak a ohodnocení. How many of you in here are more excited about making emerald than you are really about making the money? Kdo z vás tady je víc zapálený tím, že udělá smaragda, než tím, že vydělá peníze? Huh? In other words, if you had to give up the money the month you made emerald, you would give the money up for the recognition. Takže kdybyste vy, až uděláte svýho smaragda, měli se vzdát peněz, který dostanete ten měsíc, ale mohli byste jít na pódium, kdo z vás by šel? I would do that. Já bych to udělal. And early in the business, Za začátku v biznise I would have given up the money the month I made that pen to get to walk across Dexter Yeager's stage. já bych klidně se vzdal všech peněz, který jsem vydělal ten měsíc, hlavně abych mohl jít na pódium Dextera Yeagera. But I heard people go to functions and say, well, you have to want a car. A slyšel jsem lidi, jak jezdí na seminář a někdo jim říká, musíš chtít auto And you have to want a house. a musíš chtít dům. And I didn't want a car or a house. A já jsem nechtěl ani dům, ani auto. I wanted to be diamond. Já jsem chtěl být diamant. Understand? So it's okay to be working the business for a pen. Takže je to v pořádku, pokud budete budovat svůj biznis kvůli odznaku. But the people that come in the business don't understand what a pen is. Takže ty lidi, kteří vstupují do biznisu, tak nevědějí, co to je odznak. So when you do an open meeting and you're talking to people about building the business, Pokud vy děláte open meeting a mluvíte s lidmi o budování biznisu and you tell them that they should strive to hit the Apple pen, a řeknete jim, že by měli se snažit, aby dostali jablíčko, or they need to be a direct, nebo že musí být direkti, they look at you like you're crazy. tak se na vás koukají, jako když jste byli blázen. What is an Apple pen? What is a direct pen? Co to je pro ně jablíčko nebo direkt? They have no relation to what that is Oni tomu nemají vůbec žádný vztah, nevědějí, co to je. until they go to a function. Do té doby, dokud nejdou na seminář. So one of the things that you want your people to do that you learn to promote is functions. Takže jedna z těch věcí, které se musíte naučit propagovat, jsou semináře. And then you will get other crazy people like you in the business A pak získáte další blázny do biznisu, jako jste vy, that want to be emerald, který chtějí být hlavně smaragdi, or maybe that want to be direct. nebo chtějí být direkti. So it is okay to have a pen as a goal. Takže je to dobrý mít odznak jako cíl. But let's talk about something else. There are three kinds and three areas that you break goals into. Ale pojďme popovídat o dalších kategoriích, protože rozdělujeme celkem na 3 skupiny. You can be building the business for a pen. Můžete budovat biznis kvůli odznaku. Some people build the business for the money. Někdy lidi budují biznis kvůli penězům. And some people build the business for things. A někdo buduje biznis kvůli věcem. For example, Například, if someone wants a home pokud někdo chce dům, that costs $50,000, který stojí $50,000, what pen level do you have to be able to buy that? na jaký úrovni odznaku byste museli být, aby se to mohli dovolit? An emerald. Smaragd.
So what you want to do is you want to relate the pen level to dollars and to home. Takže vy chcete srovnat to a thing. Úroveň toho odznaku s penězma a s tou věcí, kterou si za ty peníze můžete koupit. Someone else said they want freedom. Někdo říkal, že chce svobodu. How much money would it take a year for you to be free? Kolik peněz vydělaných ročně bude potřeba na to, abyste dosáhli svoji svobody? No, I want an exact amount. You have to have an exact amount. Já chci vědět přesný číslo. Ten, kdo to řekl, tak musí znát přesný číslo. You cannot say just a lot. Nemůžete říct hodně. How much is a lot? Kolik je hodně? When you get a bonus check each month, is it an exact amount or a lot? Pokud někdo z vás dostanete odměnu na konci měsíce, dostáváte tam přesný číslo, nebo tam vám tam napíšou hodně? All right. What pen level would you have to be? A jaká by to byla úrovně odznaku? Okay. An emerald, maybe ruby side volume. Takže by to byl smaragd, který by měl ještě rubinový bonus stranou. Or an emerald with 5 directs. A nebo smaragd s 5 direktama. What about a car? Co třeba auto? How many of you in here want a nice car? Kdo z vás by tady chtěl krásné auto? With air conditioning. S klimatizací. What does it cost? Kolik by to stálo? So what pen level do you have to be? Jaký je odznak asi? Probably a ruby. Takže or a strong direct. Hodně silný direkt a nebo rubín. A ještě který už něco našetřil. Now, we can go through a lot of other exercises and tak bychom mohli prodělat pár dalších cvičení. And we can put all of your dreams on the list over here. A tady bychom mohli takhle sepsat všechny vaše sny. And as we built the business, what happened was sometimes I built the business for the pen. A co se nám stalo v biznise? Já jsem někdy budoval náš biznis kvůli odznaku. Sometimes I built the business for a thing. Někdy jsem budoval biznis kvůli věcem. At certain times in the business, I was more excited about building or buying a home than I was getting another pen. Někdy určitá část v našem biznise nebo doba, kdy jsem se víc snažil budovat biznis pro dům než pro odznak. One time we set a goal to have a certain amount of money in the bank. Jednou jsme se třeba rozhodli, že chceme mít určitý množství peněz v bance. But it doesn't make any difference if you set a goal for a home. Ale to není vůbec rozdíl, jestli si dáte za cíl dům, or if you want to be emerald. Nebo jestli si dáte za cíl být smaragd. If you're emerald, you can afford to buy that kind of home. Když budete smaragdi, tak jste schopni si koupit takový dům za tolik a tolik peněz. If you want a car, pokud chcete auto, it takes ruby or direct to get there. Tak je potřeba být tak rubín, abyste si mohli takový auto dovolit. So a goal has 3 parts to it for you in the business. Takže ten cíl má 3 části pro vás ve vašem biznise. There's a pen level associated with it. Je to úroveň odznaku, kterou musíte mít. There's an income that comes from it. Příjem, který z toho vychází. And there is something that you can buy with it. A pak nějaká ta věc, kterou za to můžete koupit. And it really doesn't make any difference if you get more motivated by any one of those. A vůbec nezáleží na tom, pro který z nich jste zrovna motivovaný. What is important is that you get motivated. Co je důležité je, že získáte tu motivaci. And either one of these things can be your dream. A každá z těch věcí může být váš sen. So if your dream is to be an emerald, that's fine. Pokud váš sen je být smaragd, to je v pořádku. Because when you get emerald, you can afford to buy a house and maybe even be free. Protože až budete smaragdi, tak možná můžete koupit dům a ještě budete svobodný. But if freedom is one of the goals that a lot of you in here want, pokud freedom je jeden z těch cílů, který hodně z vás tady chcete, you need to start thinking at least emerald with 5 directs, or tak musíte začít přemýšlet o smaragdu s 5 direktama nebo 6 directs, nebo 6 direktama, because then you would be diamond. Protože pak budete diamanti. And couldn't everyone in here be totally free if you were a diamond? A někdo z vás, je tady někdo, kdo by nebyl svobodný, kdyby byl diamant? So what you want to do is you want to chase your dreams. Takže co chcete dělat je honit svoje sny. And then the effort that you put in the business never becomes work. A to úsilí, které budete vkládat do biznisu, z toho nikdy nebude práce. It's always fun. Je to vždycky zábava. Now, how many of you have never been in a coach with that looks like a house inside? Kdo z vás ještě nikdy nebyl v autobuse, který vypadá uvnitř jako dům?
Okay, here is a picture of my coach. Tady je obrázek mýho obytného autobusu. And we'll pass these around and let you look at it. Pošleme ten okolo. Now the reason I passed and brought these pictures of the coach Důvod, proč jsem přinesl obrázky tohohle obytného autobusu a proč jsem vám je nechal, abyste se na ně podívali, is over the years I've had several coaches. je protože za těch pár let jsem měl hodně obytných autobusů. And when I decided that I may like another one, A když jsem se rozhodl, že si koupím další, Lynn and I started going into new coaches and just looking. tak Sulin a já jsme začali chodit do obytných autobusů se koukat a jen tak jsme pozorovali. In fact, when we started looking at the coaches, we really didn't know if we would ever want another one. Když jsme se začali na ně dívat, tak jsme vůbec nevěděli, jestli si ještě někdy nějaké koupíme. But going dreaming was like planting a little seed in my brain. Ale chodit, budovat sny, to je jako když si zasadíte semínko do mozku. So we went and looked at coaches that were not very expensive. Takže jsme se nejdřív dívali na obytné autobusy, které nebyly moc drahý. And then one day we walked into a real expensive one. A pak jsme jednou šli do jednoho, který byl hodně drahý. And we walked out of that one and we said, I think we might need one of these. A když jsme z něj vylezli, tak jsem říkal, možná budeme nějaký takovýhle potřebovat. Now this took over 3 years of doing this before we bought the coach. A trvalo to asi 3 roky, když jsme se chodili na ně koukat, než jsme si koupili jeden. And we went and looked and looked and looked. A vždycky, když jsme měli možnost, tak jsme se na ně chodili dívat. And every time we looked, we moved ourselves a little bit closer to buying one. A vždycky, když jsme se přišli podívat, tak jsme se přiblížili o kousíček k tomu, aby jsme si ho koupili. So one of the decisions about buying the coach was that we had to have a certain amount of money before we were going to buy it. Takže jedno z těch rozhodnutí, než jsme si řekli, že si ho koupíme, bylo mít určitý množství peněz stranou. One of the stipulations was that we were going to have cash. Protože jsme si řekli, jedna z těch podmínek, že musíme za to platit hotově. Plus, we were going to have a certain number of directs in the group before we did it. A potom, že musíme taky dosáhnout určitého množství direktů, než si to můžeme dovolit. So over a period of about 3 years, we developed this dream of having a coach again. Takže jsme v průběhu 3 let připravovali ten sen, že znovu budeme mít obytný autobus. And for the last year before I bought the coach, I was on fire for the coach. A ten poslední rok, když jsme měli ten autobus kupovat, tak už jsem úplně hořel, jak jsem se na něj těšil. I was chasing my dream. Honil jsem svůj sen. Now, when I bought the coach, když jsem si ten autobus koupil, the company that I bought it from, tak ta firma, od které jsem ho koupil, told a distributor in the area something that was real interesting. Řekla tomu distributorovi, který byl v té oblasti, něco velmi zajímavého. The distributor asked the worker, "Have you sold any coaches in the past couple of weeks?" Ten distributor se ptal toho zaměstnance, prodali jste nějaký obytný autobusy z těch posledních pár týdnů? And the worker there said, "Oh yes, we sold 2 last week." On říkal, jo, minulý týden jsem prodali 2. We sold one to one of you Amway guys. Jeden jsme prodali jednomu ze tvých MVáků. And we sold one to Dolly Parton. A druhý si koupila Dolly Parton. And only one of them paid cash. A jenom jeden z nich byl schopný zaplatit hotově. So to build a business, if you've got a dream that you're chasing, you will be effective with your effort. Takže pokud vy si vybudujete sen, tak se vám zvýší úsilí a znásobí efektivnost. And let me tell you just a little bit about the topic of being a promoter. A já se jenom teďka trochu zmíním o tom, jak je důležitý být propagátor. Do you understand what promotion means? Chápete, co to je propagovat? What does it mean? Co to znamená? Co to je dobrá propagace? Slepice snese vajíčko a všichni o tom vědí. Přitom kachna snáší vajíčka větší, ale neví o tom nikdo. Že ta slepice okolo toho udělá vždycky spoustu rámusu. That is great. That's a great. One of the ways you describe promotion is that it's advertising. Jeden další způsob, jak můžete nazvat propagaci, je
inzerování, reklama. So what the chicken does is it advertises what it's doing. Takže ta slepice vlastně rozhlásí, co udělala. In our business, a good teacher and a good promoter do the same thing. V našem biznise dobrý učitel a dobrý propagátor dělá to samý. They take a concept Vezmou koncept, that is not easy to understand, který není třeba tak jednoduchý to pochopit. and they take words to explain that concept and make pictures out of it. Vezmou slova, aby ten koncept vysvětlili a stvoří z těch slov obraz. So a good teacher is someone that can get their students to understand the concepts. Takže dobrý učitel je ten, který dokáže vysvětlit věci tak, aby studenti pochopili jeho koncept. Without the student ever experiencing the activity. Aniž by ten student kdy vyzkoušel tu kterou aktivitu. Do you remember when you were in school and an instructor was trying to explain something to you? Pamatujete si, když jste chodili do školy a učitel se vám snažil něco vysvětlit? And you were sitting there thinking and thinking and thinking. A vy jste tam seděli a přemýšleli. And then finally the light comes on that you understand it. A pak najednou světlo všude, vy jste to pochopili, rozsvítilo se vám. Do you use the phrase the light comes on? Používáte tu frázi, se vám rozsvítilo nebo světlo vám? And then you finally understand what they're trying to say. A pak teprve pochopíte, co se vám snaží říct. At home, I normally use the phrase, "Oh, now I see it." U nás v angličtině normálně používáme frázi aha, I see, jako aha, už vidím. Or now I understand it. Jo, nebo jo, už chápu. A good teacher can take concepts and have students understand them. Dobrý učitel dokáže vzít koncept a vysvětlit ho tak, aby studenti ho pochopili. The concept of working depth is one of the hardest things to visualize in the business. Ta koncept práce do hloubky, to je jedna z nejtěžších věcí, kterou si člověk musí představovat v biznise. And it's not just working depth, but it's working width and depth at the same time. A to nejenom pracovat do hloubky, ale pracovat do šířky i do hloubky najednou. Most of the times in the business, when you get an organization working depth, většinou, když máte biznis a máte nějakou organizaci, která pracuje do hloubky, it's difficult for them to change gears and go work width. Je těžký pro ně zařadit jinou rychlost a jít do šířky. But to be successful in the business, you've got to be able to work depth and width at the same time. Ale abyste byli úspěšní v biznise, musíte pracovat do šířky i do hloubky najednou. Yesterday, the example I used on stage with you Včera, jak jsem používal ten příklad na pódiu, když jsem vytáhl některý z vás, was not necessarily for the benefit of everybody in the audience. To nebylo tak strašně důležitý pro pochopení všech těch diváků, kteří tam byli. The number one people that should have understood that is you. Ty hlavní lidi, kteří to měli včera pochopit, to jste byli vy. That was a picture of what kind of business you needed to have. To byl obrázek, abyste si dokázali představit, jaký biznis vy musíte mít. Now, that's not of your entire business, but only of your front-line personally sponsored people. Ale to nebyl obrázek celého vašeho biznisu, ale jenom vašich osobně sponzorovaných lidí. Now, to get that picture in your head is more important than anything we could accomplish this weekend. Abyste dostali obrázek, to, co jste viděli na pódiu, abyste to dostali do své hlavy, to je daleko důležitější než cokoliv jiného, co se děje celý tenhle víkend. This year at Go Diamond, I heard another incredible explanation of depth. A další vynikající věc, kterou jsem slyšel na semináři Go Diamond, byla věc vysvětlující hloubku. Dexter Yeager had 4 of his diamonds on stage to explain what they do in depth. Dexter měl 4 diamanty na pódiu, který měli vysvětlovat, jak pracují v hloubce. He had one of his diamonds named Don Wilson. Byl tam jednoho ze svých diamantů, který se jmenuje Don Wilson. Don Wilson has a line of directs and diamonds in his business that's incredible. Don Wilson má linii direktů a diamantů, která je neuvěřitelná. And the interesting thing is that when Don Wilson was an emerald, he already had a diamond. A zajímavý na Donu Wilsonovi je to, že když byl smaragd, tak už měl pod sebou diamanta. And before Don Wilson made EDC, when Don Wilson was a diamond,
Don Wilson had an EDC member named Randy Haugen. A když Don Wilson byl diamant, tak už měl pod sebou ředitelského diamanta člověka, který se jmenuje Randy Haugen. In fact, every time that Don Wilson hit a pin level in the business, pokaždý, když Don Wilson dosáhnul určitýho odznaku v biznise, he had another person under him that had already hit that pin level. tak už měl někoho pod sebou, kdo už dávno ten odznak měl. So before he was direct, he had a direct. Takže ještě než byl direkt, už měl direkta. Before he was pearl, he had a pearl. Ještě než byl perla, měl perlu. Before he was emerald, he had an emerald. Než byl smaragd, měl smaragda. Before he was diamond, he had a diamond. Než byl diamant, měl diamanta. And before he was EDC, he had an EDC. A než byl ředitelský diamant, měl ředitelský diamanta. That is one of the most difficult attitudes to keep that there is in the business. To je jedna z nejtěžších věcí, které potom jsou na váš postoj. And that is to have someone under you hit a higher pin level than you. A to je mít někoho pod sebou, kdo má větší odznak než vy. But in this business, sometimes that's the way it works. Ale v našem biznise hod někdy tak to funguje. And one of the things that we know in the business A další věc, kterou my známe z biznisu, is that all pins are not equal. je, že všechny odznaky nejsou rovný. This may be confusing for some of you, but Tohle některý z vás možná poplete. I would like for you to hear this information so that you will know as you build the business that pins are important, but they are not the only thing that we look at for leadership. Já bych chtěl, abyste tu věc slyšeli, možná to bude pro vás těžké, abyste to pochopili. Odznaky v našem biznise jsou důležitý, ale pro leadership to není ta jediná věc, na kterou se koukáme. Now, Roman and Kimberly, you know, have at least three legs that are silver producers and above. Takže vy víte, že Roman a Kimberly mají minimálně 3 větve, které jsou stříbrní distributoři a vejš. Plus, they've got other organizations and at least 16 or 17 other distributors sponsored. A mají další skupiny a minimálně 16-17 distributorů sponzorovaných. But when I counseled Roman, ale když mám counseling s Romanem, and we said, Roman, we want you to spend most of your time in this leg. A my řekneme Romanovi, chci, aby si většinu z času strávil v této větvi. He did what we told him to do. Takže on udělal to, co jsme mu řekli, aby udělal. You see, if we had wanted Roman to be a diamond, pokud bychom chtěli, aby Roman byl diamant, we would have said, Roman, go out and work with these frontline people here. tak bychom mu řekli, běž pracovat s těma lidmi, kteří jsou osobně sponzorovaní. Don't put any effort in this organization. Už nepracuj v této organizaci. And then what Roman would have had is he would have had a direct here. A co by Roman měl tady direkta? And he could have been a diamond. A mohl by být diamant. With no people. S žádnýma lidma. I would prefer seeing what I saw yesterday. Já bych radši chtěl vidět to, co jsem viděl včera. But a mistake that people make sometimes is that they decide, I want the pin, so I will not work in depth, I will go work personal. Ale chyba, kterou někteří lidi dělají, že chtějí dosáhnout odznaku, tak se rozhodnou, že nebudou pracovat do hloubce a začnou honit svoje další větve, aby dosáhli odznak. And one of the things that we want in this organization is that when we get a diamond up here, co my bychom chtěli udělat v této organizaci, když dostaneme tady diamanta, in this leg we want emeralds, tak chceme, aby tady větev byly smaragdy. Not just one emerald, but we want many emeralds. Nejenom jednoho smaragda, ale víc smaragdů. And we want these emeralds moving toward diamond. A chceme, aby tyhle smaragdy byly na cestě k diamantu. And we want 50 or 60 directs down in this organization. A chceme mít v té organizaci 50 až 60 direktů. So the objective is to develop legs with depth of directs. Takže naším cílem je rozvinout větve, které mají hloubku direktu. Because this is where the big money comes out of the business. Protože tady to je místo, odkud přicházejí obrovský peníze v biznise. For example, last year in America we are triple diamonds. We have 15 direct distributors. Takže například v USA jsme trojitý diamanti, máme 15 přímých distributorů. But the big money that we made last year came from our emerald bonus and our diamond bonus. Největší peníze, které jsme vydělali, byly z našeho smaragdového bonusu, smaragdové odměny a diamantové odměny. And we are helping you structure your business to make big money in the future. Takže my vás vedeme k tomu, abyste budovali
velký biznis a měli velký peníze v budoucnu. Because I could help all of you in here go diamond, Protože my vám tady můžeme pomoct bez problémů, abyste byli diamanti. but you would be a diamond with no depth. Ale budete diamanti bez hloubky. The way Dexter Yeager teaches us to build a business, Způsob, jak nás Dexter Yeager učí budovat biznis. we have people as emeralds in our organization Máme lidi jako smaragdy v naší organizaci, that make more money than diamonds in other Amway groups. kteří vydělávají víc peněz než diamanti v jiných organizacích. And the income for that person, our person, is a solid income that lasts forever. A ten příjem, který si ten náš člověk vydělá, je trvalý příjem a vydrží navždycky. So do you want to build short-term income or do you want to build long-term Takže income? chcete budovat biznis krátkodobě, anebo ho chcete, aby vám vydržel? Příjem. Long-term. Samozřejmě na dlouho. Because long-term income takes longer to get. Ale dlouhodobý příjem, nebo trvalý příjem, trvá mnohem díl vybudovat. So you need to know and understand what our counseling is for these leaders, for the Takže vy directs. musíte všichni pochopit, jaký je způsob našeho counselingu s těma lidma. We are counseling the directs and the leaders here to work down in your groups and help you build a group. My tady vedeme vaše direkty k tomu, aby pracovali v hloubce, to znamená ve vašich organizacích. So that's our instruction to them. That's why they're doing it. To jsou naše rady, které my dáváme jim. Working depth does not look like it makes sense, Pracovat do hloubky to vypadá, jako když to nedává smysl, but it's long-term money. ale jsou to dlouhodobý peníze. So your upline working down in your group is absolutely critical. Takže váš upline při práci do hloubky je strašně důležitý. Have any of you in here already have people in your group that don't listen to what you say? Už máte někdo z vás ve skupině lidí, kteří neposlouchají to, co jim říkáte? You tell them to do something and then they don't do it. Vy jim řeknete, aby něco udělali a oni to neudělají. And you tell them again A řeknete jim and to they don't do znova it. a oni to zase neudělají. And you tell them again and Tak they jim don't řeknete do it. potom a oni to neudělají. Huh? See? How do you solve that problem? Jak se dá vyřešit ten problém? What you do, Co uděláte? I bring my upline Já in přinesu mýho uplina and I have my upline tell the distributor a já nechám svýho uplina, aby řekl tomu distributorovi, that they need to go to the function. že má jet na seminář. Now, my distributor Můj distributor is going to listen to my upline bude poslouchat mýho uplina based on one condition. a bude ho poslouchat za jedné podmínky. What if I've been the leader of the group Co kdybych já se stal lídrem té skupiny and I'm the big dog a já jsem ten velký pes and I never talk about my upline? a v životě bych se nezmínil o uplinovi. In fact, when I talk about my upline, I say something negative about them. Vlastně když mluvím o uplinovi, tak občas mi uteče něco negativního. If he had a nicer car, we'd have him come work with you. A říkám třeba, až si můj upline koupí lepší auto, tak mu dovolím, aby s tebou přijel pracovat. He didn't go to college. I know more than he knows. A on taky ještě nemá vysokou školu, takže on neví toho tolik, co vím já. He doesn't have good speech, so therefore I'll teach you. Jo, takže on taky nedokáže moc mluvit před lidma, takže já radši tě budu učit sám. So I'm the leader to my new distributor in my group. Já jsem tvůj lídr, abys to věděl ve tvojí skupině. Or maybe my ego is just big ego and I don't want anybody else in the group getting recognition. A nebo prostě mám jenom velký ego a nechci, aby nikdo z mojí skupiny dostával ocenění. Now, why am I telling you this? Proč vám tohleto říkám? Because every group in the Amway business goes through this. Protože každá skupina v Amway biznise musí tímhletím procházet. Here's what happens. Co se stane? When I am a leader in the group Pokud já jsem lídr ve skupině and I build the credibility of my upline, a já budu vyzdvihovat svého uplina, my upline has influence with my distributor. tak můj upline bude mít vliv na mýho distributora. Only if I have built and respect him and his Ale to credibility. pouze, pokud jsem vybudoval pro něho respekt a větší kredit. How many of you have already had your upline come in and help you with a problem and they were effective helping you? Kdo z vás už někdy měl pozvanýho svýho uplina k sobě do skupiny a pak se ukázalo, že to pomohlo? Okay?
That means that you are edifying your upline. To znamená, že jste dobře vyzdvihovali svého uplina. Your upline has no effect in your group unless you edify them. Váš upline nemá žádný vliv ve vaší skupině, pokud ho nebudete vyzdvihovat. When Don King comes in to do meetings here, Pokud Don King přijede sem a bude tady dělat meeting and you have not talked about him and built his respect up, a vy jste o něm nemluvili a neprobouzeli jste pro něho respekt, he has no effect in your group. tak by neměl žádný efekt pro vaši skupinu. Yesterday, the words in the seminar we did Včera ty slova, ten seminář, který jsme dělali, was tremendously effective for some of you. byl pro některý z vás abnormálně efektivní. But do you know there were some people that said, "Oh, these guys are Americans," Ale víte, že tam byli někteří lidi, kteří řekli, tyhle lidi to jsou Američani. and we're Czech, A my jsme Češi. and we can't learn anything from them. Who do they think they are coming in here? A my se od nich nemůžeme nic naučit. Co si o sobě myslí, že jsou, když sem přiletějí. See, that did not hurt us. To nebolelo nás. It hurt the people who told that to their group. To zranilo ty lidi, kteří takhle nějak mluvili ke své skupině. Because did I do anything yesterday that hurt the credibility of any leader in this business? Protože udělal jsem včera něco co by ublížilo některému z vašich distributorů nebo některému z vašich lídrů. Did we build up the credibility of your leadership? Nebo jsme naopak vyzdvihovali vás jako lídry, vás nový odznaky? Our function is to give you credibility. Naše semináře, kterou děláme my, je na to, aby jsme vybudovali pro vás větší kredit, vás větší důstojnost. But you see, until you give me credibility, when you build me up, dokud ale ty mě nevyzdvihneš, I can build you up. Tak já nemůžu vyzdvihovat tebe. To your people. Před tvýma lidma. Do you understand? Chápete to? How many of you are directs in here? Kdo z vás tady je direkt? Do you respect other people with direct pins today more than you used to? Respektujete ostatní direkty víc než předtím? You really appreciate a direct pin today, don't you? Teďka už chápete hodnotu oznaku direkta. And when somebody walks in with a direct pin on, you know that they worked like you. A když někdo přijde a má odznáček direkta, tak víte, že pracoval tak tvrdě jako vy. So pins in the business signify work that a person's done. Takže odznaky v biznise taky ukazují, že ten člověk má hotovo hodně práce. But the number one reason that you get them is to make you effective working with your own group. Ale hlavní důvod, proč dostáváte odznaky, je, abyste byli efektivnější ve své vlastní skupině. Now another person that Dexter interviewed at our Go Diamond this year. Další člověk, který ho Dexter představil na schůzce Go Diamond, was a new diamond out of Canada. To byl nový diamant z Kanady. And his name is Casey. Jeho jméno je Casey. And he used to be a disc jockey for a radio station. A on dělal disc jockey v radiostanici. Casey is Casey's about 30 years old. Casey je mu asi 30 let. He is absolutely the most intense person I've ever seen in the business. Je jeden z lidí, kteří jsou vůbec nejvíc koncentrovaní v biznise, co vůbec znám. So I listened to one of the tapes that he did. Takže jsem poslouchal jednu z kazet, kterou on natočil. But I could only listen to half of it. Ale mohl jsem poslouchat jenom polovinu. I was tired after listening to half of the tape. Já jsem byl utahaný potom, co jsem měl poslechnutou půlku té kazety. Because he was so concentrated and so focused, he made me tired. On byl tak koncentrovaný, tak zaměřený, že mě to utahalo. Well, what did this guy do? Co ten člověk dělal? 30 years old. Je mu 30. He made diamond in 3.5 years. Udělal diamanta za 3,5 roku. Well, that's no big deal. No, to není nic zvláštního. There are a lot of people that make diamond in 3.5 years. Takových lidí je hodně, kteří udělají diamanta za 3,5 roku. The only difference with him was that he made diamond in 3.5 years. Jediný rozdíl s ním je, že on udělal diamanta za 3,5 roku. And he broke a diamond at the same time. A v tu samou chvíli měl už diamanta pod sebou. And last year his organization grew 1,000%. A za loňský rok jeho skupina měla nárůst 1000%. And one of his direct distributors came to him and asked him how to go pearl. A jeden z jeho direktů za ním přišel a ptal se ho, jak mám být perla. And Casey made a statement that took words and built a picture for me. A Casey už zase něco řekl, co jsou slova, ale udělá to obrázek pro mě.
And here's what he told the distributor. A tohle je to, tady je to, co on řekl tomu distributorovi. Now, everyone in here knows that you have to work depth. Každý tady ví, že musíš pracovat do hloubky. You've got to have at least 3 legs that are direct or above. Musíš mít minimálně 3 větvy, které jsou direkt nebo víc. Well, the question was, well, how much depth do you need in each leg? Otázka byla, jak velkou hloubku potřebuješ mít v každé větvi. And we've taught it, and all the diamonds in America teach that you build the depth 20 deep. A my v Americe učíme už, že je potřeba mít větev do hloubky 20. So that as you're building an organization, just to keep up with the number, takže jak budete budovat organizaci, tak abyste se drželi těch čísel, you build 20 deep. Tak jdete 20 do hloubky. But Casey made one statement that changed my picture. Ale Casey něco řekl, co změnilo můj obraz. What Casey said was this. Casey říkal tohle. He said, what you want to do is that you want to shake hands. Co chceš udělat? Ty chceš potřást rukou. With the 20th person in depth. S tím 20. člověkem v hloubce. Not that you want. Now, think about that for a second. Přemýšlejte o tom chvilinku. It's not just going 20 deep. To není jenom jít 20 do hloubky. What you want to do is that you want to go shake hands. Vy chcete potřást rukou. With the 20th person in depth. S tím 20. člověkem v hloubce. That means as you're going down through the group. To znamená, jak procházíte skupinou. You want to shake hands with the 15th person. Tak si chcete potřást rukou s tím 15. člověkem. And the 18th person. S tím 18. That means that you physically have met every person in depth down to the 20th person. To znamená, že jste se osobně seznámili s celou hloubkou až k tomu 20. člověku. That means that you are working the depth. To znamená, že vy pracujete tu hloubku. Not someone else. Ne, nikdo jiný. At the end of 10 months. A na konci 10. měsíce Bill had 20 in this group. Měl 20 v této skupině. He had 17 in this group. Měl 17 v této skupině. And he had 16 in this group. A 16 v této skupině. And Bill was Pearl. A je perla. And Bill was a diamond in 3 years. Bill udělal diamanta za 3 roky. What Bill did, co Bill udělal, became Casey's first diamond. Stal se Caseyho první diamant. In 6 months less than it took Casey. O 6 měsíců kratší dobu, než to trvalo Caseymu. So Casey did it in 3.5 years. Casey to udělal za 3,5 roku. And Bill got in the business and did it in 3 years. A Bill vstoupil a udělal to za 3 roky. So you shake hands with the 20th person in depth. Takže si potřesete rukou s tím 20. člověkem v hloubce. Now what that did for me was that painted a different picture. Co to udělalo pro mě, že mi to nakreslilo jiný obrázek. Than just saying you have 20 a leg that's 20 deep. Než jenom to, že máte větev, která je 20 do hloubky. See, if I tell David to get a leg 20 deep. Pokud já řeknu Davidovi, udělej větev 20 do hloubky. And he sponsors Roman. A on to sponzoruje Romana. That sponsors Roman. Ten to sponzoruje Romana. And they're working the business together. A oni pracují v tom biznise společně. And then when we draw it out, if it's 20 deep. Pak to nakreslíme a bude to 20 do hloubky. How do I know David did it? Tak jak budu vědět, že to udělal David? It could have been Roman, or it could have been Roman, or it could have been somebody else. Mohl to udělat Roman, nebo někdo jiný. But when David shakes hands with the person 20 deep. Ale pokud David si bude potřásat rukou s tím člověkem, který je 20 do hloubky. And he knows that's what we're looking for. A on ví, že to je to, co hledáme. He is the one that's meeting and learning who the people are. To je ten člověk, který učí a dělá ty meetingy. Ví, kde jsou ty noví lidi. Does that give you a better picture of what you need to do? Dává vám to lepší obrázek o tom, co je potřeba udělat? Shake hands with a person 20 in depth. Potřást rukou s tím člověkem, který je 20 do hloubky. Last thing and then we're going to finish. Poslední věc a pak skončíme. You have already heard half of what the directs are supposed to hear. Už jste slyšeli polovinu toho, co je rezervovaný pro direkty. So you're now into the directs meeting. We started the directs meeting 20 minutes ago. Takže před 20 minutama zhruba začal meeting direktů. So therefore you have to go direct. Takže teďka vy, co jste tady ještě sedíte, tak už máte být direktní. Last thing I want to talk about is what you do with the money that you're making in the business. Poslední věc, o které chci mluvit, co uděláte s penězma, které vyděláte v biznise. And yesterday we talked about everybody sponsoring some more width in the business. A včera jsme mluvili o tom, že každý z vás má zasponzorovat někoho víc do šířky. So that you can get 3 working legs. Abyste měli 3 fungující větve. But there will still be people from yesterday.
that think that we just said sponsor 3 people. Ale stejně tam budou nějaký lidi, kteří včera sice na semináři byli, ale budou si dál myslet, že je potřeba zasponzorovat jenom 3 lidi. So when you counsel with your upline, Takže až budete se radit se svým uplinem, be sure to draw out how many working legs you have. tak mu nakreslete všechny fungující větve, který má. So as you build some more width, Takže jak budete budovat víc do šířky, you're going to make some money out of the business. tak vyděláte nějaký peníze z biznisu. I realize that a lot of people would like to take that money and use it for living expenses. Já vím, že hodně lidí by chtělo ty peníze vzít a použít je na živobytí. But when you own a business, Ale pokud jste majitelem biznisu, we live by an old Bible proverb. my žijeme podle přísloví ze staré Bible. It's in the Old Testament of the Bible, Je to ve starém zákonu v Biblii. and it says this, A říká se tam tohle. that you build your business first and then your house. Buduješ svůj biznis nejdřív a pak teprve dům. Now, that comes from the best authority ever. Tohle přichází od největší autority, která vůbec existuje. What people like to do many times Co lidi rádi dělají hodněkrát, is they like to take a little profit off of their business and use it for lifestyle. oni by si chtěli vzít část peněz ze svého biznisu a používat pro zlepšení životního stylu. And if you do not reinvest in your business, it will never get bigger. A pokud vy nebudete investovat víc do svého biznisu, tak váš biznis nikdy nebude větší. And I talked about reinvesting yesterday, but I want you of all people to hear it. A já jsem mluvil o investicích včera, ale chci, aby se to vy všichni slyšeli. I'm talking about the number one investment that you invest in. What is it? Já mluvím o investici číslo 1, do které budete investovat. Co to je? Huh? What is I said yesterday, the number one thing you invest in Včera jsem říkal, ta věc číslo 1, do které Is budete yourself. investovat, is je yourself. investovat do sebe. Right. So you invest in yourself. Takže budete investovat do sebe. Now, what you need to have is that you need to be sure that you have things that help distributors get in the business and learn the business. Musíte si dát pozor na to, abyste měli ty věci, které pomůžou vašim distributorům, aby vstoupili do biznisu a aby se naučili, jak ten biznis funguje. Now, over the next year, you are going to be given and exposed to some new things coming out to help you build your business. Během příštího roku vy dostanete spoustu dalších věcí, které vám pomůžou budovat váš biznis. The first thing that's going to help you are cassette tapes. První věci, které vám pomůžou, jsou kazety. And when Dexter Yeager put out his tape called Yeager Tips, A když Dexter Yeager vyndal svoji kazetu, která se jmenuje Yeager Tips, I was at 18%, tak jsem měl 18% and I walked out of the meeting room that day, a vyšel jsem z místnosti ten den and there was a table with 400 tapes on it. a tam byl stůl, na kterém bylo 400 kazet. And there were direct distributors in the room. A v místnosti byli přímí distributoři. And Dexter said the directs get first chance to buy the tapes. A Dexter říkal, direkti mají první možnost koupit si ty kazety. So I figured that since I was at 18%, I would never get any of them. Tak já jsem se smířil s tím jako 18%, že žádný kazety mít nebudu. Because I had already seen that it was a tool that made me multiply my efforts. Protože já, když jsem se na ty kazety koukal, tak jsem se na ně díval jako na věc, která mi pomůže znásobit moje úsilí. So I was upset Takže jsem byl naštvaný, that I would never get any of those tapes. že na mě nezbudou žádný kazety. Because my upline was real stingy and what we call a tightwad. Protože Translate. můj upline byl škrblík. We went to dinner. Takže jsme šli na večeři, We came back from to the rally that night, vrátili jsme se na rally zpátky, and we walked by the table that looked like this, šli jsme okolo toho stolu, který vypadal takhle nějak. and I saw that almost all the tapes were still A there. já jsem viděl, že tam jsou skoro všechny kazety. And I asked the lady, have the directs gotten their tapes yet? A já jsem se ptal té paní, už direkti si koupili svoje kazety? And she said, yes, they've gotten them. I said, can I have some? Říká, jo, oni už si je koupili, můžu teda koupit taky nějaký já? And she said, sure, you can have some. I said, how many can I have? On říkala, jo, samozřejmě si můžete nějaký koupit. A on říkala, kolik byste chtěl? She said, you can have all you want. A já jsem se ptal, a kolik teda můžu koupit? A on říkala, no, kolik chcete? So I looked at the tapes and I said, Tak jsem se podíval na ty kazety a říkal jsem, each one of my groups needs at least 10 tapes. každá z mých skupin potřebuje aspoň 10 kazet. And we had about 10 people sponsored, plus we had depth. Měli jsme asi 10 lidí zasponzorovaných plus nějakou hloubku. So I figured I had about 25 leaders. Zjistil jsem, že mám zhruba 25 lídrů.
So I bought 250 tapes. Tak jsem koupil 250 kazet. I immediately went out A já jsem okamžitě vyběhl ven and got all 25 of my people a sehnal jsem všech 25 lídrů and I handed them 10 tapes. a každému z nich jsem dal 10 kazet. And I said, I could only get you 10. A já jsem říkal, mám pro tebe jenom 10. Some of the people said, 10? A někdo říkal, 10? Now, that's where I learned to promote. Tady jsem se naučil propagovat. Because, yeah, they had to pay for the tapes. Protože oni mě o ty kazety museli okamžitě zaplatit. But what happened was that the tapes got in the group immediately, Co se stalo? Ty kazety se okamžitě dostaly do skupiny. and the people used them, Lidi je používali and the next month we sponsored 250 people. a příští měsíc jsme zasponzorovali 250 lidí. And then the next month 350, A další měsíc 350 and the next month 400. a ten další měsíc 400. And in 90 days we put 1,000 Během people. 90 dnů 1000 lidí. Now, I am not telling you that tapes are going to do the same thing for the organization over here. Já vám nemůžu říct, že kazeta by udělala to samé s vaší organizací tady. But let me ask you a question. Ale dávám otázku. Do you expect to grow? Očekáváte nárůst? Do you really expect to grow? Opravdu očekáváte nárůst? If you really expect to grow, Pokud opravdu očekáváte nárůst, you will have the tools for new people to get started the business tak with. musíte mít pomůcky pro nový lidi, aby mohli začít biznise. And you will have some inventory of those things. A musíte pro ně mít na skladě nějaký pomůcky. If you only have one tape for you Pokud máte jenom jednu kazetu pro sebe and a book for you, a knížku pro sebe, then you don't expect to grow. tak potom neočekáváte nárůst. The difference between me and a lot of distributors in this business Rozdíl mezi mnou a spousta ostatníma distributorama v biznise, was I took money and I invested in tools to work the business with. že já jsem vzal peníze a investoval jsem je do pomůcek, But aby I also- budoval biznis. Because if I waited 3 weeks to get that for the new distributor, he normally had quit by that time. Protože normálně ten člověk nebyl ochotný čekat 3 neděle, už by dávno toho biznisu nechal. So I had enough inventory to start some new groups with. Takže jsem měl dost věcí na skladě, aby mohl tu skupinu rozjet okamžitě. So you need to start preparing yourself mentally to start building some inventory of some of these items. Takže vy se musíte mentálně začít připravovat na to, že budete mít tyhle ty věci na skladě. And one of the most important tools that you will use in the business is that cassette tape. A jedna z nejdůležitějších pomůcek v biznise je právě ta kazeta. So the rules are real simple. Takže ty zákony jsou jednoduchý. You may loan it to somebody to listen to. Můžete to někomu půjčit, abyste to poslech. It's like taking a dessert Je to jako kdybyste vzali dezert, that a person has never had before in their life. který ten člověk nikdy neměl ještě v And now životě. think about the most delicious dessert you can think of. Přemýšlejte o tom nejkrásnějším nebo nejchutnějším zákusku, který jste kdy měli. Is it hot blueberry pie? Je to horký borůvkový koláč? Is it hot apple pie with ice cream? Je to horký jablečný koláč se zmrzlinou? Is it banana split? Nebo je to banán s čokoládou? What is the most delicious dessert you can think of? Co je to nejlepší zákusek, který vás napadá? And it's like taking a big scoop of that dessert Jako kdybyste vzali velkou lžičku a ukrojili ten zákusek, and coming up to a person that's never had a bite of it přišli ke člověku, který nikdy neměl ještě kousek and letting them take one spoonful of it. a necháte jim, aby si dal dopustit plnou lžičku. And then they go, Oni říkají, I've got to have one of those. musím mít jeden takový. Have you ever given a person a bite of your dessert or a bite of your food Už jste někdy dávali někomu ochutnat z vašeho jídla nebo z vašeho dezertu? and then they ordered the same thing? A pak si oni objednali to samý? All right, that's all you do with a cassette. Tak přesně to děláte s kazetou. You loan it, let them have a taste, Počíte to, poslechni si, ochutnej si then you take it back. a pak se vezmete zpátky. Now, listen to this. Poslouchejte tohle. If this person doesn't start buying these cassettes themselves, Pokud tenhle člověk nezačne sám si kupovat svoje kazety, that means they're not hungry for that dessert. to znamená, že nemá chuť na ten zákusek.
So I go to the next distributor. Takže jdu za tím dalším distributorem. I say, you want to taste my dessert? Chceš ochutnat můj zákusek? They taste the dessert. Ochutnaj. I take it back. Vezmu to zpátky. They order one. Oni si objednají. I work with this one. Říká, dobře, tak s tím budu pracovat. It is one of the ways I tell in the business who to work with. To je jeden ze způsobů, jak poznám biznise, s kým mám pracovat. Because when a person starts investing in their own business, Protože když člověk začíná investovat do svého vlastního biznisu, that is a signal that they're serious about their business. to je signál, že bere ten biznis vážně. So you loan them, Takže jim to půjčíte, people buy them, lidi si to koupí and you don't copy them. a vy si to nebudete kopírovat. And that's basically the rules. A to jsou ty pravidla. And you'll put some in for inventory when you start getting them. A vy budete mít nějaký na skladě vždycky, jakmile budete mít možnost si koupit. I want you guys to get excited about the business, Já chci, abyste byli zapáleni, co se týče biznisu, about your future, o vaší budoucnosti, about your dreams, o vašich snech, because some of you in here are going to get wealthy. protože někteří z vás tady budou bohatí. You are going to get rich. Budete hodně bohatí. And your dreams are going to come true. A vaše sny se splní. And they'll come true if you stay and follow the system. A oni se splní, pokud vydržíte a budete následovat systém. And you'll be the richest person in your family. A budete nejbohatší člověk z vaší rodiny. Is that okay? Je to v pořádku? Thank you. God bless.